Tak Michale, dneska to byl opět začátek jako z hororu, ale pak jsme to naštěstí překonali. No, jsme jim dali fora, no. Jsme věděli, že vyhrajeme, jak jsme jim dali fora. Je to tak, nebo respektive, jsi si jistý, že jsme jim dali fora, nebo že jsme zase trošku podcenili začátek, nebo prostě nám to na ty Litoměřice nejde? Abych neřekl, že nám to nejde na Litoměřice, prostě stali jsme dva hloupý góly a potom jsme to měli těžší a super, že jsme to zvládli, protože byli kritický, i po tom druhém gole tam měli nějaký naši přesouvce, jeli sami na bránu zase a tak super, že jsme to přestáli a myslím si, že od nějaký desáté minuty první třetiny jsme začali dupat a od té doby jsme začali hrát super. Trošku nám to ty plány trošku zatilo, ale my jsme věděli, že když budeme hrát, takže tam nějaké šance budou. A super, že jsme nepřestali a že nás to nepoložilo a že i za to, že jsme hned singasovali, tak že jsme to obrátili. No. Jsi měl dneska dva zajímavé momenty. Nejdřív si se prosadil po teči a potom si vlastně pobudl hned vlastně posunul na Ruďáka, který vlastně hned skóroval, vlastně, že Král vůbec nestačil vůbec zareagovat. Mohl by si popsat tu první situaci, kdy jsi to tečoval? No tak tam Ruďák zase výborná práce v rohu, propíchnul to na Zemího a na Zemí vystřelil tu jeho dělovku. No a já jsem se tam na ní krávku počkal a stečoval jsem to. No a ta druhá akce po buli, tak hraju teď s dvouma pravákama v léně, Horníč a Ruďáka, a to je super, ta pravá strana tu bule, že jsou tam oba dva jakoby hned na tu střelu z první, takže ať to vyhraju dolů nebo trošku vejš, tak oba dva tam můžou střílet, no, takže to bylo to nacvičený. No. Tohle utkání určitě stálo hodně sil, ale na druhou stranu zdá se, že takové utkání pro nás jsou vlastně prospěšnější než takové ty utkání, kdy vyhrajeme třeba 6-1 proti soupeřům, kteří nejsou zase tak jakoby kvalitní. Tentokrát jsme to museli otočit, museli jsme prostě do toho dát všechno, pak o to vítězství je cennější, souhlasíš? Souhlasím, tak i to smelý ten mančat, že víme, že jsme doopravdy inkasovali, hráli jsme na začátku špatně a zvedli jsme to a smelý to ten mančat a hráli jsme dobře dneska.